Já jsem střihoruký Edward, koukej. Takže krok číslo jedna je vzít si akučku. Jsem si tady osadil první téčko, hnedka vám vysvětlím proč. Let's go. Vítejte u nového videa z přestavby a jak můžete vidět, trošku se nám změnilo počasí. Včera nasněžilo a všude je sníh, je zima, ale my pokračujeme dál a v tomhle videu se konečně dostáváme k vodní instalaci. Takže budeme rozvádět trubky, budeme si vyrábět nálevku, všechno vám ještě ukážu a potom v dalším videu budeme montovat samotnou vodní nádrž. Takže nás toho čeká doopravdy hodně, jsem hodně zvědavý, jak nám voda půjde, nebudeme to zdržovat. A jdeme rovnou na to. Tohle nepomohlo vůbec. Jdem dělat vodní instalaci. První věci, co nás dneska čekají a co nás dneska neminou. Takže tady máme připravenou překližku, z který si vlastně budeme vyrábět takovou desku, kde potom bude takhle ta nálevka. Tohle je nálevka, kterou se bude do auta lejt potom čistá voda, hnedka si ji ukážeme. A potom tady budeme připojovat tuhle trubičku, která jde z druhé strany do téhle nálevky, aby vlastně, když se plní ta nádrž na čistou vodu, tak aby se nedocházelo k přetlaku a dalo se to plnit. Takže tam musí být druhá trubička, kterou se odvádí prostě přebytečný vzduch během plnění a během vlastně používání té nádrže. Jdeme si ho všechno ukázat. Tak, takhle teda vypadá ten samotný plnící otvor, s tím, že je to poměrně jednoduchý. Tady je klasický šroub, který se dá vyšroubovat, normálně se povolí a vyndá. A z druhé strany potom je normálně připojená hadice a teče to do nádrže s čistou vodou. A tady nahoře si právě dáme tu malou hadičku a díky tomu tam nebude vznikat ten přetlak. A teďka si jdeme vyříznout tady z téhle překližky. Takže krok číslo jedna je vzít si akučku, vzít si tady takhle tenhle řezák na výřezy a musíme tady do téhle překližky vlastně udělat díru, kam potom zasadíme tu nálevku. Takže to je první úkol, jdeme na to. Tak, máme vyřízlej tady takhle otvor, kudy vlastně projde ta nálevka. To teďka půjdu ještě trošku zahoblovat a potom to odnesu Anet, aby to mohla natřít a my mezi tím budeme pokračovat s vodní instalací. A přesně takhle to bude vypadat, takže tady máme takhle tu nálevku, která je daná normálně dovnitř, potom to bude přichycený ze spoda, no on to vlastně bude ze zhora, takže jsem to dal obráceně, ale to nevadí. A takhle to člověk otevře, vyšroubuje tady tu zátku a dole si vodu do nádrže. Paráda. Tak, přesunuli jsme se do vnitřku dodávky a pojďme se teďka podívat, jak to tady celkově vypadá, jak tady bude udělána ta elektroinstalace a co nás čeká teďka, když jdeme dodělat tu boční stěnu v garáži. Tak, jako první tady na zemi máme dva svazky vlastně hadic, modře označený na studenou vodu, červeně označený na teplou vodu. Já už jsem si tady vlastně stejným principem, jako jsme si dělali nálevku, jsem si tady osadil první téčko, hnedka vám vysvětlím proč. To samý platí potom u horký vody, to máme osazený tady takhle. Teďka se vlastně dostaneme sem do garáže a tady je vlastně to, co teďka budeme řešit a co teďka musíme udělat. Protože to musí vypadat stejně jako na druhé straně, ale tady je to mnohem složitější. Vzhledem tomu, že tady pojede voda. Vlastně odsud bude se víst voda, tady takhle v rohu bude boiler, ale nádrž na čistou vodu bude tady, kde je teďka ten přímotok. Takže vodu musíme dostat studenou přes auto do boileru, z boileru teplou a studenou do sprchy, z boileru teplou zpátky sem do umyvadla a potom do venkovní sprchy. Vodu budeme zároveň táhnout vlastně za tou stěnou, ať to není ošklivý, takže už jsem si tady předinstaloval tady tyhle vlastně upínáky, kterýma to bude celý držet. Takže jak vidíte, tady jsou další, tady to protáhneme tady vzadu. Tady je další, pokračujeme pod elektroinstalací a skončíme někde tady. Tady si necháme rezervu potom na sprchu. Abyste to pochopili možná ještě líp, tak vám tady ukážu vlastně
moje rozepsaný schéma, který mám vlastně nakreslený, s tím, že na to koukáme nějak takhle, tady je vstup zezadu do auta, nádrž a tady je to celý vlastně rozepsaný, jak to bude. Tak, malé reklamní okénko, možná si teďka říkáte, co tady dělá tohle přepážka, tak když budete sledovat video dál, tak se to dozvíte, ale chtěl jsem mluvit o vodní instalaci. Vzhledem tomu, že v tomhle videu začínáme s vodní instalací a s vodní instalací nám pomáhá svět karavanů, odkud máme veškeré věci, které k té vodní instalaci budeme potřebovat. Jsou tam různé hadice, spojováky, průpojky, průchodky, hlavně čerpadlo, nálevka, všechno tady tohle, co vlastně viděli ve videu, nebo ještě uvidíte, tak všechno máme ze světa karavanů. A pro vás jsme si ze světem karavanů připravili slevu, kterou můžete použít, takže dole v popisku, nebo tady teďka na obrazovce, vidíte slevový kód, který můžete použít při nákupu na světě karavanů. Je to obrovský e-shop, kde nabízejí veškeré věci, ať už na přestavbu, můžete si tam nakoupit veškeré věci na přestavbu vlastní dodávky nebo nějakou úpravu. Je toho tam spoustu, běžte se podívat, od nás máte slevu a my pokračujeme dál. Protože když to stihneme dneska do večera, tak zítra tady můžeme dát přepážku, která nám odděluje vlastně obývací prostor od garáže a můžeme si sem připravit sezení a u toho jednoho sezení začít s elektroinstalací. Takže přidávat si čerpadlo a tak dále a tak dále. Takže bych rád dneska tady tyhle trubky roztahal a do toho udělal kompletně tu stěnu. Snad to stihneme. Tak, završíme první den tímto. Zítra vám to asi všechno vysvětlím, jak to tady je. Tady jsme trošku pokročili, ale za chvilku se mi vybije kamera, takže se všechno ukážeme zítra. A ještě tady budeme muset dodělat nějaký věci, všechno vám vysvětlím a vidíme se zítra. To je strašná zima. Let's go. Wow. Dobrý. Tady to zachránil můj systém lepenek. Tak, máme tady další den přestavby a vodní instalace a jak můžete vidět, všude je plno sněhu, včera sněžilo snad ještě víc, doufáme, že to trošku sleze, za prvý, protože je zima a za druhý, protože se potřebujeme dostat do motoru auta, protože ho potřebujeme dát nabíjet, takže to jsou dva takové důvody. Ane to teďka čistí a my půjdeme dovnitř dodělat tu stěnu, roztahat ty trubky, ukážu vám, na čem jsem pracoval večer, v klidu si to projdeme a pokračujeme dál. Já jsem střihal ruky Edward, koukej. Tadá! Voilà. Nepoškrábej nám kapotu, ty. Čau, Johnny. Střihal ruky Edwarde. Co nás dneska čeká, nemine? Doděláme stěnu, konečně. A pokusíme se tam dát přepážku, což bude docela oříšek. Protože nevíme, jestli se tam vejde. No ona se tam právě vejde, úplně krásně, ale problém je jí tam dostat. Přesně tak. Takže tady budeme muset dořešit tu vodní instalaci s tím, že tady to takhle můžete vidět, tam jsou vlastně už roztahané ty jednotlivé trubky. Ještě to tady budeme muset víc zpevnit, ať nám to jako pořádně tady vlastně drží. Trubky vlastně vedou až sem, s tím, že vždycky jsou daný na takových klipsnách. A potom, až uděláme tohle celý, tak tu stěnu zavřeme a bude to celý držet a můžeme se pustit do té přepážky. Tak jo, jdeme na to. A pak tam můžeme připevnit sezení. A pak sezení. Tak jdeme na to. Dělali jsme si tady takhle ještě ty trubky tady takhle tím dřívkem, aby jsme se nám tam hezky vešlo, pokračuje to dál. Támhle vzadu máme vlastně daný L-ka, tady takhle, nebo ne L-ka, ale roztrojky, tam povede voda do boileru a na druhou stranu do sprchy. A teď vlastně celou tady tuhle stěnu půjdeme přikryt zpátky a už to zůstane prostě přikrytý a vzadu tam bude teda ta vodní instalace, která pokračuje tady za elektřinou. Tak to jdeme udělat. Tak musíme stěnu ještě znova sundat, protože tady pod tím jsme nechali jednu takovou spojku, která tam vlastně není nutná.
tady tuhle, kterou teďka sundává Anet. Takže to sundáme, teďka dáme ji pryč a stěnu dáme zase zpátky. No a pak nám překáží. Tak a stěna je úspěšně nainstalovaná na místě. To... Jdem si dát oběd a po obědě půjdeme dělat tady tu přepážku. Tak, fany věci. Dáváme tam teďka tu přepážku. Strašně jsme u toho nadávali a do toho jsme zjistili, že ty trubky vlastně, které tamhle vidíte, takže je potřeba dát až za tu přepážku, aby se to tam vešlo, takže jsme si tady udělali takový výřez, který se ve finále ukázal, že vůbec nepotřebujeme, ale tak už ho tam máme. Na druhé straně máme další výřez, tam bude vlastně pod tím koš na špinavý prádlo. Tady ve výřezu je Anet. Koukala jsem něco jiného, jak to možná vypadá, že jsem mimo, ale jsem trošku mimo, no, nevadí. Už to tam máme, A pokračujeme dál. Chtěli bychom teďka ještě vlastně dodělat tady nosníky. Takhle dva nosníky, tam vzadu máme sezení, který tam potom ještě budeme s ním trošku čachrovat, protože to nevychází úplně, jak potřebujeme. Ale to je prostě tak, že nikdy to nevychází, jak člověk potřebuje. Vlastně předtím, když jsme dělali jiné věci, takový ty víc jako technický, nějaký řezání do auta a tak, tak jsme si říkali, že tohle už bude prostě udělat si nábytek a prostě brnkačka to tam nastřílet a můžeme prostě za týden vyrazit. Ukázalo se tak, že prostě, když vám něco nevíde o 2 cm při rekonstrukci bytu nebo domu, tak se na to prostě vykašlete a necháte to tak, jak to je. Tady, když vám něco nevíde o 2 cm, tak ta věc, která vám nevyšla o 2 cm, skončí někde mimo auto v podstatě. A můžete začít od znova. Takže prostě se stalo to, že nám nevyšlo sezení o trošku, budeme muset asi posunout baterku. To bude v nějakých dalších videích, teďka jdeme dorazit tady tu přepážku. Kuk. Hello. Hello. Jak to jde? To je otvor na špínu. Otvor na špínu? A je to hotový, přepážka je hotová, sedí to všude. A tady takhle hnedka vedle vlastně té přepážky máme připravený ty hadice, které jsou částečně už rozvedený až sem, tady bude sprcha. A to si budeme všechno tady tohle zapojovat, tady pokládat sezení, který je připravený tady a to budeme všechno dělat v příštím videu. Vypadá to parádně, pojďme se to ještě ukázat z druhé strany a je čas uklízet. A takhle naše přepážka vypadá z druhé strany. Tady máme otvor na špinavý prádlo, tady začínáme s vodní instalací, hotová stěna, tady krásně zapojená elektroinstalace v garáži, takže se tady můžeme nabíjet nějaký věci, které budeme potřebovat. A příště sem vyřízneme díru a tady projde nádrž a tady se bude dělat kompletně celá vodní instalace, co se týče čerpadla a tak dále a tak dále. Paráda. Takže to bylo, co se týče tohohle videa, bylo to zase taková celková všeho chuť. Začali jsme vodní instalaci, pak jsme si udělali tady tuhle přepážku, udělali jsme si stěnu. Byl to boj, je to prostě teďka to jde pomalej, vzhledem k tomu, že dny jsou krátký, je zima, ale příště se vrhneme na kompletní elektroinstalaci, teda vodní instalaci a ještě musíme vyzvednout nádrž, zasadit ji tam. To všechno uvidíte v příštím videu, takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr. A my se uvidíme zase u dalšího videa. Zatím čau.